Má
jsme červenec a srpen, prázdninové měsíce, na nás se těší děti nejvíce. Hurá! Září, 9. v roce pán. Hola, hola, škola, volá, furtě děti do školy, pište své úkoly. Barvami umím listy na stromech malovat. Jablíčka, sladké hrušky a ořechy nosím ze stromu otrhat. Pítí víc sluníčko, dám ti zlaté jablíčko. Svítěm, svítěm sluníčko, dám ti zlaté jablíčko. Koza bílá hrušky sbírá, strakatá je třese, červená je nese. Mně nemá nikdo rád, že jsem listopad. Smoukej, smoukej, větříčku, zhod mi jednu hruštičku, zhod mi jednu nebo dvě, budou sladké obě dvě. Yeah.
Thank you.
skloníme, z tebe zaživíme. Holi, holi, holi! Vstávaj ráno, Mariano, dávaj vajca každé ráno, jedno bílé, dvě červené a ostatní malované. Sedí slepka v důlku na zeleném důlku, až se prutek otočí, hned vajíčko vyskočí. Kázal kadlec aj kadlička, aby dala dvě vajíčka, listin dáš dvě vajíčka, vyšlohá mě jak zajíčka. Štěpáne, pro pěkné vajíčko. To je moje vajíčko. Ale já jsem dostal.